Takže já jsem jmenuji Vojta Dobeš, znáte mě možná v té komunitě jako kdysi dávno tvůrce NetAX.js. Tvůrce to vůbec nevyvíjí, tu knihovnu asi to umírá. Bylo by možná zajímavé podívat se na to Nitro. Můžeme, kdybyste chtěli se na to se mnou pobavit, případně mi říct, že bych měl tam dát redirect na ten nový repozitář, můžeme se tam klidně pobavit. Ale nicméně dneska jsem tady s něčím jiným. Dneska jsem tady s přednáškou Blackfire, což je profilovací nástroj pro PHP, pro měření, kde je bottleneck v kódu. Já jsem tady pracuji pro firmu Content King, kde se věnujeme spoustě věcí o vývoji našeho produktu poslední rok. Tak to jenom pro kontext krátce uvedu, aby bylo jasné, s čím se potýkáme nebo v jakém kontextu jsme začali používat Blackfire. Je to vlastně monitorovací služba, kde zadáte váš web a my ho od té chvíle začneme crawlovat, parsovat všechny stránky, nacházet problémy a zpřístupníme vám celý ten web z vnějšího pohledu v nějakém uživatelském přívětivém rozhraní. Takže bych měl dát jenom krátkou ukázku, jenom ať máte představu. Tady máme náš web, může si procházet jednotlivé URL toho webu a může si otevřít detail a tady vidím vlastně problémy, které jsme tam našli. Tam chybí, já nevím, Google Analytics, že pro Google příliš dlouhý, já nevím, tolik blablabla. To je obsah, to je business logika. Jakým způsobem jsme to naimplementovali, už asi zajímavější. Ta aplikace se skládá z několika částí. Máme webového klienta, což je JavaScriptová aplikace, napsaná v Reactu. Máme API, což je net aplikace, ale je to čistě restové API. A pak máme úplně bokem, vlastně říkáme tomu engine, což je několik PHP démonů, které běží na několik serverech, jsou propojené Rabbitem, sdílejí nějaký databázový cluster a ty permanentně zjišťují, které stránky je třeba navštívit, stahují z nich ty data, parsují je, testují, vyhodnocují, počítají na jim skóre, dělají všechny tyhle věci. Takže zajímavost, používáme supervisor na jejich provoz. Asi standardní úplně věc pro toho, kdo tohle to zná. Já to uvádím z hlediska toho kontextu, že spousta aplikací nebo spousta z vás tady pravděpodobně pracuje na klasických webových aplikacích, request, odpověď. My jsme Blackfire začali používat trošku jiném kontextu a to právě z hlediska tady těch démonů, což jsou permanentně běžící skripty a ten výkon tam řešíme trošku jiným způsobem. Zatímco na webu, když požadavek běží hodně dlouho, tak je to samozřejmě katastrofa, protože uživatel pravděpodobně odejde, ale může počkat. Zatímco když nám to tam pojede pomalu, tak dojdeme do stavu, kdy už nemůžeme dál, protože té práce je tam permanentně dostatek a my tedy potřebujeme, abychom za minutu zvládli tolik a tolik, abychom ty data udržovali aktuální, abychom třeba nezačali říkat, že my jsme nemohli stihnout tuhle URL navštívit a zjistit se tam nového. Takže to je toť kontext naší aplikace. Já jsem Honza po mně několika e-mailech chtěl pár věd o tady té přednášce. Ten název se jmenuje Jak používat Blackfire a já se, určitě se k tomu dostanu. Já jsem furt přemýšlel, co je, jakoby, chtěl jsem tomu dát nějaký obecnější název, protože mi to tak přijde jako zajímavější. Jak se vůbec podívat do toho, co aplikace dělá? Řekl, že to je zajímavá otázka, člověk napíše kód a pak se to spustí a nějak to jede. Samozřejmě máme automatické testy, které to spouští, ale ty nám neukazují, co se stalo vevnitř. Ty nám maximálně ukáže, jestli to prošlo, jestli aserce prošly, anebo někde došlo k chybě. Ladinka tam vyjde chyba, ale vidět permanentně, co se v tom kódu odehrává, které všechny větve toho kódu byly navštívené, to už je samozřejmě těžší. Jako není těch nástrojů, není to tak, řekl bych, standardně všude se to tak nedělá, aby se na taková data člověk díval, který kód se přesně vykonává ideálně průběžně. Takže když jsem přemýšlel, co chce člověk uvnitř té aplikace ideálně vidět, kdyby se mohl podívat dovnitř, tak by tam chtěl určitě najít, že tam je správně naimplementovaná business logika, že je to ta aplikace, kterou skutečně chceme, že se tam spouští něco destruktivního nebo jako něco, co nechceme. Potom samozřejmě, aby to byl pěkný kód a aby byl samozřejmě výkonný. Pod výkonností si představuji, že to jede s hardwarem, který máme k dispozici, který si můžeme dovolit. A ideálně to uspokojuje tu business logiku, že se vykonává v rozumném čase. To je asi jediný obrázek, který v té prezentaci bude. Ne, ze dvou.
asi tak to nějak může vypadat na začátku, že nevidíme vůbec nic. Ale chtěli bychom takový nástroj mít, a aby se v něm rozhořel ten oheň a aby jsme viděli, co se v té aplikaci odehrává. My jsme za dobu, co vyvíjíme Content King, tak jsme zkoušeli, jsme si vyvinuli spoustu různých nástrojů. Já bych tady prošel krátkou historii, jak jsme se chtěli dívat, co ta aplikace dělá. Tak první moment byl, měli jsme několik démonů, které běžely a ještě neměli ani žádný výstup, nic. A tak jsme přidali, aby něco vypisovali na standardní výstup. Potom jsme to trošku vylepšili, že jsme začali ty logy ukládat do databáze, nebudu, můžete se mě pak klidně zeptat, proč jsme to ukládali do databáze, mluvím o MySQL. Nicméně posílali jsme si to do té databáze přes RabbitMQ a naimplementovali jsme si takový script, který ze všech těch serverů stahoval aktuální logy, které tu aplikaci proudily, a vypisovali jsme si je. To byl taky ten moment, kdy náhle jsme spatřili, co se děje. Já bych tady jenom ukázal, jak to vypadá. To je taková věc, kterou tam máme jenom z čistě jako z historického hlediska. Člověk tomu má nějaký citový vztah. Ale což je vypisovat, co se děje na všech serverech. Jaké? Tak to je takový pohled, co se v té aplikaci děje. Něco se tam requestuje, testuje, parsuje. A náhle nějaký vhled, ale moc to člověku neříká. Zaprvé není člověk vůbec ani schopen stíhat, co se tam vypisuje. Takže to byl taky první moment. Třeba chyby se tam vypisují červeně, tak jsme viděli, že tam hodně červených věcí, tak jsme viděli, že nějaký problém. Potom jsme si naimplementovali takové jako lepší už. Udělali jsme si takový dashboard, kde jsme měli vlastně to první to bylo čistě spíš business logika. Byly tam údaje, ano, otestovali jsme, requestovali jsme, parsovali jsme. Na začátku jsme tam měli hrozně málo těch URL, takže člověk stíhal to číst a přečetl lidi. Tadle URL jsem requestovala, to byla před minutou, to by nemělo být tak často. Takže člověk tam viděl nějakou business logiku, že tam probíhá. Vůbec nic nám to neříkalo o tom třeba, jestli stíháme nebo ne, protože z toho to člověk nevyčte. A jsme přidali tady tyhle screeny, kde jsme, takový screen, to je ze stagingu, je to červené, ten nám aktuálně nefunguje, ale to nevadí. Tady jsme viděli, tady už je to za poslední minutu, co se odehrálo, takže tam ta business logika, ale zároveň tady máme třeba přehled, kteří démoni běží na kterém serveru, kolik máme messagí v RabbitMQ, takže jsme viděli, že třeba někde se to, jako to, toho je hodně, takže evidentně tam nějaký problém. Takže už nám to říkalo víc, říkalo to i něco o výkonu té aplikace. Ale samozřejmě je to jako, bylo to hezké si to napsat, ale z hlediska jako reálného používání to tak super nebylo. Takže poslední, co jsme si přidali, tak je jako standardní poměr, kde řekl Elk, posíláme to do Elasticsearch a používáme tady ty nástroje Logstash a Kibana, takže to pak vypadá už nějak tak, to máme tady nějaké grafy, které nám ukazují, co se odehrává. S těma datama pracovat mnohem lépe. Nemusíme si všechno napsat úplně od začátku. Bylo to pěkné, ale život je dál. Takže kdybych se vrátil sem, všechno tohle to určitě nestačí. Člověk potřebuje mnohem větší vhled. Potřebuje vědět opravdu, co se vykonává. A problém všech vlastně tady těchto těch řešení bylo, že jsme si někde přidali nějaké logování. To znamená, museli jsme napsat nějaký kód, museli jsme ověřit, že tam není typo, museli jsme pustit testy, abychom ověřili, že to bude fungovat. Museli jsme si vytvořit ty grafy. Spousta vlastně jakoby práce s tím spojená. Přitom je to nutné, člověk chce do toho kódu vidět. Pak tady ještě samozřejmě, pokud bychom chtěli měřit pomocí microtime minus, to předchozí hodnota, jak dlouho něco trvá, tak nejen, že si to musíme napsat, ale třeba i kdybychom chtěli napsat, jak dlouho trvá celá věc a potom třeba jak dlouho trvají nějaké podsložky a teďka z toho dělat nějaké grafy, takže to komplikuje, člověk by na tom strávil spoustu času, takže jakoby nějaký ten graf by člověk potřeboval, takže je čas na solidní nástroj, který dělá profiling. No a protože to někde probublalo Twitterem, tak jsme zachytili Blackfire, který je poměrně nový, mám dojem. Myslím, že to vzniklo v roce 2014 a je to od Fabiana Potenciera, který je ze Symfony Community. Díval jsem se, že on tam opravdu přispívá komity, takže já.
Takže Blackfire. Co to je Blackfire? Prvně bych řekl, že to je služba, která je, může být placená, mají i free tarif a funguje tak, že vy na svém serveru si nainstalujete Blackfire, on má nějaké komponenty a ty budou profilovat ten PHP kód, který se tam u vás pouští a budou to posílat na server tady té služby https://blackfire.io a oni poskytují vlastně prohlížeč, který je velice pěkný, bych řekl, a kde to umožní si to proklikávat. Takže já dám teďka za chvíličku příklad. Ano, to je Blackfire. Kdybych měl dát... Já vám ten Blackfire ukážu za chvíli. Prakticky vytvořím profil a ukážu, jak bych s ním pracoval. Kdybych měl jenom popsat, kdybyste si to chtěli nainstalovat, tak tady je jako popis toho, jenom za... Já bych se zeptal na takovou otázku, kterou jsem si možná měl zeptat. Kdo z vás zná Blackfire a používá? My jsme ho ráno viděli. Ano, já vím. A kdo z vás ho viděl poprvé dneska ráno? Tak to je přibližně podobné množství, tak to je dobrý. Nevím, jestli to tam, pro všechny, kdo tam ráno nebyli. Skládá se to tady z těch komponent, je nějaký agent, který tam běží permanentně, přes kterého se posílá vlastně do té služby, se to posílá ven z vašich serverů. Je tam rozšíření pro PHP, které vlastně dělá ten profil z toho kódu. Pak jsou tam nějaké utility, abyste to mohli spouštět. A samozřejmě ta jejich webová služba s tím prohlížečem. Dochodu, oni mají ho i open source, nevím, jestli je to možné si rozjet u sebe, asi jo. Já jsem to tak dopodrobně nezkoumal, určitě na spoustu otázek nebudu schopen odpovědět, ale nicméně, tady z těch komponent se to skládá. A tady mají nějaký obrázek, přijde mi velice komplikovaný, ale asi to je jednoduché. Kdybych měl dát, používám Mac, tak jedno, jak vypadá asi instalace. Oni jedna v prvním blogovém příspěvku, kde Fabien Potentier psal, že se rozhodli napsat Blackfire, tak bylo, my jsme se soustředili na to, že poskytujeme návod, jak to nainstalovat. Protože ono existuje určitě Xdebug, XHProf od Facebooku. Já jsem někdy tyhle nástroje poprvé ještě moc nepoužíval a myslím, že spousta lidí je nepoužívá právě proto, že vyžaduje nějaký jako nainstalovat to, nějak to dát dokupy. Má to nějaké množství kroků. Tady tohle lze opravdu velice jednoduše nainstalovat. Takhle se to nainstaluje z homebrew na Macu a člověk vlastně jede. Pak spouští už jenom ten script a dá před to Blackfire. A děje se mu to. Může hnedka začít zjišťovat, co v tom kódu má pomalé. Takže teďka bych ukázal, jak se s tím pracuje. Já jsem Blackfire použil za vývoj zatím několikrát. Nepoužíváme ho úplně jako permanentně. To je jedna z věcí, které bychom určitě rádi dosáhli. Nicméně na podzim jsem s tím profiloval jednu konkrétní věc, náš parser, kde používáme knihovnu na hledání linků, odkazů v HTML stránce a bylo to velice pomalé. Tak jsme na to použili Blackfire. Takže já tady ukážu prakticky, možná je tohle dostatečně velké. Mám tady třídu PHP Crawl Discoverer, jenom krátký kontext, Discoverer je náš interface pro jakoukoliv třídu, která může hledat linky, a PHP Crawl je nějaká knihovna, kterou jsme použili na hledání těch linků. A tohle je prostě nějaký jakože obal. A máme na ní test, a ten bych mohl pustit, to znamená Step Blackfire. Máme tady test na to. Test je takový dobrý příklad, jak to podle mě profilovat lokálně, protože tam máme kus kódu, který spustí nějaký kód lokálně. Takže mi přijde ideálně si dát do testu pak třeba ten Blackfire a zjistit, profilovat to tak. Proto jsem zvolil tenhle příklad. Takže tady máme, já se nacházím někde tady. Máme tady konkrétní tohle. Můžu to spustit a asi to projde. Prošlo. Kdybych chtěl to profilovat, já jsem to zkoušel pouštět přímo s testerem, to asi úplně nefunguje, takže jsem musel spustit ten samotný skript. Tak použití Blackfire je následující. Mám tady k dispozici v konzoli Blackfire run PHP jako interpret a tam se to spustilo a něco to asi udělalo, doufám. Teď bys mělo nastat to, že se mi do Blackfire poslal ten profil. Já se podívám. Tohle je Blackfire, to je jakoby rozhraní, které oni mají. Tada, less than a minute, mám tady profil.
takže si ho můžu, tady je přímo ta cesta, kterou jsem teďka spouštěl, můžu si ho otevřít, trošku oddálím asi, tak, a mám následující prohlížeč, který mi ukazuje vlastně, aktuálně jsem v čistém čase, co bylo strávené kde. Já bych ještě ukázal, já jsem tady ještě, standard, můžete vzít jakýkoliv skript, úplně jakýkoliv a pustit to takhle přes ten backfire. Pokud ten skript skončí, tak se vám vytvoří ten profil. Pokud neskončí, tak to bude permanentně načítat ten profil a nikdy ho to neodešle. Nicméně existuje možnost profilovat třeba jenom část toho kódu. Třeba vás zajímá jenom konkrétní metoda, konkrétní volání. Tak oni mají nějaké API, které díky té extenzi máte k dispozici v PHP kódu a můžete si tam volat nějaké metody, abyste si obalili konkrétní tu skóru, který vás zajímá. Takže já to tady ukážu. Mám tady ten test Discoverer 5. On používá skutečnosti tuhle třídu, což je nějaký tam pro testy, mám něco společného. A omlouvám. Když se teď podívám tady na ten profil, který jsem si vytvořil, tak tady je všechno právě. Tady je spuštění, tady vidím třeba assert. Assert v tom testu zabral 2/5 času, což je docela dost, ale je to test, to nikoho nezajímá. Každopádně jsem si říkal, že bylo docela zajímavé, s tím musel dál obhledit všechno, včetně já nevím, třeba jestli test je dostatečně rychlý. Já věřím naprosto, že já vůbec nechci spekulovat, jestli není. Ale jakože člověk díky tomu nále zjistí, všechno tohle se vykonává, zabírá to nějaký čas. Kdyby mě zajímalo volání téhle metody, nezajímá mě určitě, jak dlouho trval ten assert, tak to umožňuje i tady následující API. Můžu si vytvořit takzvanou probe. A je tady k dispozici třída Blackfire probe. Doufám, že to dělám dobře, myslím, že ne. Blackfire probe get main instance. A ona má metodu enable a pak má metodu close, což je disable a odešli to na Blackfire. A teďka tohle by mělo způsobit, že on bude detekovat, že tady máme manual instrumentation, to znamená, že si ručně rozhodujeme, co chceme profilovat a měl by nám vytvořit profil jenom z tohoto. Můžu to znovu spustit. Jo, tady nám něco vypsal, protože jsme použili tu manuální instrumentaci. A když se podíváme, tak bychom tady měli mít nový profil. V skutku. A teď se můžu podívat, že skutečně je tady 99% času findlinks, což je přesně to, co nás zajímalo. A teďka už se můžeme podívat, co se tady teda odehrává. Dejme tomu, že víme, že je to pomalá část, že jsme profilovali na serveru a tam jsme zjistili, že to zabírá velkou část, ačkoliv si myslíme, že by nemělo, tak se díváme teďka konkrétně, co je pomalé tady v té metodě. A vidíme, že rovnou nám tady napsal, jestli se díváme, že rovnou prostě upozornil, že se tady volá 40 000 krát tohle. Nebo convert encoding. Tohle je reálný případ, jsme opravdu našli v té knihovně, že to tak bylo. Tak můžeme se podívat, kde přesně se k tomu dochází. Takže tady můžu vidět nějaké podrobnosti, kolik času strávilo, všechno to bylo CPU, vůbec se to netýká samozřejmě disku. A můžu se podívat, odkud se to teda volá. Takže volá se to z nějaké HTML Entities Decoder třídy. Tak se podívám, k čemu tam dochází. HTML Entities Decoder, tady se volá asi tato jediná metoda, která tady je. Ta se volá, když najdeme link, tak každý link proženeme tady tou metodou, abychom, už máme jenom jakoby href atributu, tu hodnotu, a chceme změnit všechny HTML entity na standardní prostě ten znak, který reprezentují, že se dostáváme mimo HTML kontext. A vidíme, že se tady pokaždé vlastně vytváří tyhle pole, aby se použili v setter i replace. Tak se naskýtá varianta, že bychom to vyčlenili, aby se to udělalo jenom jedno. Protože když se dívám, tak to nezávisí na vůbec žádné proměně. Ten kód by se mohl zavolat jednou. Pokud se vám zdá tenhle příklad až příliš vykonstruovaný, tak je to proto, že jsem to vrátil po několika měsících a přesně vím, v čem byl ten problém. Ale dejme tomu, že prožíváme poprvé a dívíme se.
který ten problém je. Takže dejme tomu, že to dáme tabule, uděláme ten konstruktor. Kde to naplníme? This. This. Tohle celá smazat. Tohle můžeme smazat. A tady teďka použijeme this entities. This entities replacement. Provedli jsme opravdu v kódu a teďka předvedu, co Blackfire umí hezky znázornit. Umí znázornit totiž, umí on porovnávat ty profily. A dokáže vlastně zdůraznit, OK, tak tady je propad ve výkonu, tady je naopak velké zrychlení. Takže můžeme znovu provést to samé. Opět uděláme profil, tentokrát ten kód máme změněn. Vytvoří se nám nový profil. Máme tady nový profil, můžeme se na něj podívat. A tentokrát vidíme, že webconvert úplně zmizel z mapy a je tady pomalé něco jiného. Decode HTML entities je pořád pomalé, setter i price zabírá nějaký čas, to mohli bychom se dostávat dál. Nicméně podívejme se, jaký je rozdíl vlastně mezi těmi profily. Když půjdu zpátky, tak mají docela pěkné rozhraní. Compare, já nikdy nevím, from a to. Zkusme to takhle. Ne, tak to je propad, to je katastrofa, to je zpomalení. Takže takhle. A to je zrychlení. Že vlastně záleží, jak dobře klikáš. Lze tím ovlivňovat asi rozhodování ve firmě. A můžeme vidět, že je tady zásadní rozdíl právě tady v tomhle volání, protože se to volá teďka prakticky jenom jedno konstruktoru. A třeba v té Symfony komunitě jsem si všiml, že to docela používají. Já nesleduji Symfony komunitu, ale někde jsem se prokliknul na nějaké pull requesty. A jakože to používají třeba jako, dělají pull request a hele, podívejte se, tady je profil, tak tohle zrychlení to třeba přináší. Což mi přijde velice zajímavé a přál bych si třeba, abychom to používali třeba na náš projekt taky, jakoby. K tomu se pak dostanu jako nějaký závěrečný poznámka. Že ten Blackfire jako je takový uživatelsky přívětivý a zároveň dává jako, jejich moto je, píšeme automatizované testy, to je super, ale jak to, že nepíšeme standardně performance testy, nebo jako proč se na tohle, to není součást každé změny, podívat se, jestli to ovlivňuje rychlost aplikace. Takže takhle se, jsem právě použil Blackfire, abych buď ovlivnil, že musíme strávit spoustu času na opravě té metody, anebo naopak, že jsme ji zrychlili. Pak bych tady měl ještě jednu ukázku. Totiž, co jsem teďka udělal, tak tady v tom kódu máme tu manuální instrumentaci a tak, když je použitá, tak se může klidně dostat i do produkčního kódu. A to proto, že pokud se to nespustí přes ten Blackfire, tak to nebude dělat nic. Vůbec ten Blackfire, jejich ta logika, to profilování se vůbec nezapne. Takže by to mělo být rychlé, takže to je fajn. Já jsem si posledních dnech s tím hrál, jak jsem si připravoval na tu přednášku, tak ten Blackfire se docela dost rychle vyvíjí, bych řekl. Mají teďka nové SDK přímo, že v PHP kódu si lze vytvářet spoustu těch věcí mnohem větší pozorností. Přímo v PHP kódu můžu říct, vytvoř mi profil od teď do teď, dej mu tenhle název, ulož k němu tyhle metadata. To SDK je, se dá nainstalovat přes Composer, dá se jenka používat a je to, řekl bych, že je to hodně mocné. Nicméně má tu nevýhodu, že teda mi nefungovalo určitě to, že jsem, respektive mi to nefungovalo prostě přes tady ten Blackfire. Člověk to už spouštěl jako standardní PHP script a ono to vytvářelo ty profily. Takže tam není způsob, jak to asi jednoduše revísnout do produkce a mít klid, že se to, že to neovlivní performance, pokud to nespustím tady s tímhle s tím pomocníkem v konzoli. Nicméně, tak to jenom jako poznáme k tomu. Pokud člověk používá ten Blackfire tímto způsobem, tak by neměl mít strach releasenout to přímo do produkce a mít tam třeba právě tu manuální instrumentaci, že mě zajímá jenom něco. Rovnou bych chtěl zmínit, že spousta z vás určitě bude hlavně zajímat, jak s tím profilovat klasické webové požadavky. Já o tom nemám v téhle přednášce ani zmínku. Protože jsme to zatím na to nepoužili a protože prostě primárně vyvíjíme ten engine a tam jsme potřebovali tohle použít.
Nicméně věřím, že většina z vás si to rychle vygooglí. Oni mají velice dobrou dokumentaci a bude z toho lepší pocit, když si to člověk najde sám a bude mu to fungovat. Nicméně zkoušel jsem použít i to SDK, tam mají speciální třídu Loop Client, asi jedno, která je přímo nadizajnovaná pro třeba RabbitMQ Consumer. To znamená, člověk si tam nastaví, tady se zpracovává ta message, tak mi profiluji jenom tuhle část a profiluji, vytvoř třeba profil z 10 iterací, z 10 message, které tam projdou, to nějak asi poměrně. Já jsem to zkoušel použít, zjistit vůbec, co se nám děje v aplikaci. Mám to tady právě nachystané. Tady to mám nachystané. Funguje to tak, že se tam jde přímo pomocí API, bych to měl jednoduše ukázat, ten kód vypadá si nějak tak, že vytvořím nějaký Blackfire client. To fakt velice pěkně. Určitě brzo vznikne od někoho, určitě extenze do nete. New Blackfire client, Blackfire loop client, new Blackfire loop client, Blackfire client, 10 iterací a pak někde zavolám jenom Blackfire start loop a pak někde zavolám end loop. Takže si tím obalím třeba zpracování té message a můžu takhle vytvářet jakoby přímo snapshoty, jak bylo třeba zpracování typické message. Takže to jsem si udělal v naší produkci a teďka se tam nastavit právě pomocí metody Blackfire Loop Client Set Signal, aby to standardně bylo vypnuté. To je SIG. A lze si nastavit signál, na který on se to zapne. A aby si to člověk mohl ovlivňovat. Oni tam dávají třeba příklad, že by člověk takhle to mohl mít vlastně v té aplikaci permanentně a třeba mít cron, který jednou za čas to spustí a vytvoří ten profil, aby se na někoho běžně dal dívat. Jako, s tím SDK se opravdu fantazii asi mezi nekladou, co by se s tím všechno dalo dělat. Takže já jsem si tady tohle nachystal na produkci, takže bych to teďka spustil. Takže můžete vidět, že nepoužívám tu Blackfire utility v konzoli, protože používám SDK a bude to fungovat přímo rovnou. Takže když to teďka spustím, tak mi to bude vypisovat na stereo, že se tam něco děje. A když teďka si vyjedu vlastně, tohle by mělo být proces ID toho skriptu, asi nezachytím, že? To zkusím hodně zmenšit. Hodně, tak. Ono to tam, jo, teďka to tam vypsalo zase, že vytvořil ten profil. Tak to můžu zabít. Teď se můžu podívat a měl bych tady mít profil přímo vlastně z produkce. Ano. A můžu se podívat, co se tam přibližně děje. A to je vlastně něco přesně, co by člověk chtěl mít, jo? Vidět, co se vykonává v tom kódu. Možná je to pro spoustu z vás jakoby standard. Já mám v tom takový ten úžas, že to je super, že to člověk nahlíží. A vidím, že tady primárně je čas věnovaný nějakým dom dokument parsování HTML a pak nějaké SQL. Zmínil bych jenom, že ten Blackfire podporuje ani jakoby SQL dotazy, podporuje network traffic, ale to je jenom s placeným účtem. Mají tam nějaký premium trial, podporují různá prostředí, aby si člověk asi mohl oddělovat ty profily. Má to spoustu feature. Tak. Mám ještě ukázat teďka jenom, že to vám zaplně něco, vás zajímá třeba. Ne, dobré, já to jde. Výkonu bych možná zmínil jenom jakoby, takovou drobnost. Jak tady zmiňoval Honza to AWS a jak si tam lze naklikat spoustu těch serverů, jak je potřeba. My jedeme na různě starých serverech s minimem paměti, ale má to ten dobrý efekt, že jak je to pomalé, tak na tom člověk pozná úplně všechno. Je to jak už plán, takže objevil jsem, že Gatesův zákon říká, že software se zpomaluje a dorovnává Moorův zákon. Ano. Tak to jenom tak na podpoření performance atmosféry. Tohle je spíš tak jako náš cíl, make Blackfire part of your workflow.
ideálně bychom to chtěli zakomponovat do toho, aby pull requesty přicházely s těmi dva profily, abychom to měli víc v té produkci standardně zakomponované a věřím, že se nám to určitě podaří. A ten Blackfire výborně se s tím pracuje, takže tak. To už jsem vlastně všechno říkal. Takže děkuju vám za pozornost. A kdybyste měli jakékoliv otázky na Blackfire, tak si můžete potom najít, nebo klidně to můžete teďka na mě hrnout. A pokud byste chtěli se na tom s námi podílet a všechny ostatní nabídky vám přišly nudné a nezajímavé, tak jednoznačně hledáme dobré PHP vývojáře, takže určitě si mě když tak najdete a můžete se zeptat. Bylo to fajn. Tak já se zeptám, jestli jsou nějaký dotazy. Tamhle jsou dotazy. Já počkám, že donesu mikrofon, zkusíme tohle jako profesionálně. Děkuji. Zeptal bych se používat teda asi tu free verzi, pochopil jsem to dobře, a pokud teda s tím chcete pokračovat nějak dál, je to udržitelný v té free verzi? A nemusím opakovat otázku asi, že? Nepoužíváme to, jakoby používali jsme to zatím jenom nárazově, takže vůbec to nemáme jakoby zapracované, to znamená, že jsme jeli na tom free. A navíc jsem zkoušel teďka ten trial a nepřijde mi úplně funkční. Chtěl jsem si tam vytvořit dvě prostředí a říkalo mi to, že můžu vytvořit jenom jedno a že se mám přepnout na trial, což už jsem byl. Takže jakoby tuhle zkušenosti mám, ale kdyby se nám to podařilo jakoby nějak... Lze to podle mě používat z toho hlediska, že ty profily těch na free plánu musím člověk může mít celkem neomezeně, má je akorát den, po dnu jsou mu smazány. Takže z tohohle hlediska si myslím, že by to asi mírně udržitelné bylo. Zde tam pak vytváří takzvané reference, kdy člověk má jakoby, ano, referenční profil, na který se může později odkazovat, ty jsou dostupné třeba na ten premium. Nedokážu jako asi víc říct. Tak. Nějaká další otázka? Doběhnu s mikrofonem. Já mám silný hlas, to je v pohodě. Kamera ne. Díky. Ahoj Vojto, prosím tě, zkoušel jsi to porovnávat třeba s New Relics? Ne. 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 A znáš New Relic? Popravdě řečeno jsem s ním nikdy nepracoval. Zavrali jsme ho, že je drahý. Je drahý, to souhlasím, ale jestli ten performance prostě... Jo, poměr, cena, výkon, ne, nic takového. Ne. Nemůžu k tomu dát žádné srovnání. No. Jo, jo, protože mě přijde, co se ukazoval, takže ten New Relic některé věci řeší, v podstatě dělá, si myslím, hodně podobně, ale automaticky, nevím. K New Relicu nedám asi žádný komentář. No. Můžu já k tomu? Určitě, běžím dolů. My ten New Relic používáme a má tu nevýhodu, že on vám tam ukazuje jenom nejpomalejší transakce. Nevím, jaký je tam přesně limit, ale pokud vám celá apka jde třeba za 500 milisekund, tak on tam ukazuje až ten, co překročil takový to. Takový ten level, co je na té homepage vpravo nahoře, to asi tuším, že čtyřnásobek tohohle limitu. Takže co jede od 2 sekund pomalejc, tak to on si zaloguje a to vám vypíše. Jinak všechno neprofiluje, nebo profiluje, ale nenabízí vám to. Nicméně tady u toho Blackfire jsem si všiml, že taky někdy některé úplně ty nejpomalejší koly se mi nějak jako ztratily z toho grafu. Takže asi tam má tak nějaký limit, jakoby, co nezaprofiluje, ale vzhledem k tomu, že to bylo úplně zanedbatelné, nějaké úplně mikrosekundy, a které dohromady nic nedávali zajímavého, tak to asi může. Ještě nějaký dotaz? Ne, tak já děkuji, Vojto. No, díky.